V Hati pravidelně organizují setkání seniorů. Tentokrát vše proběhlo v podzimním období v prostorách hostince u svatého Mikuláše. Dnešní setkání seniorů je již šestým setkáním s těmi občany dříve narozením. Já jsem hrozně rád, že to dnešní pozvání přijalo více jak 100 občanů z naší obce. Ke všem hostům na úvod promluvil starosta obce pan Pavel Kotlář. Nejstarším občanům byly při této příležitosti předány drobné pozornosti. Nejstarší občankovi paní Vilášková, její vitalita a to, co jsem s ní teď prožil, tak mě prostě uchvacuje už s tím, že paní Vilášková je úplně perfektní, co se týče mysli, zajímá se o veškeré dění. Oficiální část byla poté zakončena společným přípitkem. Každé setkání se seniory je setkáním s lidmi, kteří prošli školou života, jak jsem řekl, ale především je to studnice moudrosti, podložená životními zkušenostmi a od nich se člověk může naučit nebo může získat spoustu zkušeností a vědomostí. Vystoupením souboru Seniorek z Boletic byl zahájen kulturní program. Jak to svého, lůče našiva se bránu, chudobu háňu, jak to svého. To je skvělá parta, která dovede pobavit a zaujmout. Boži, jazyk na vešti, a tlak, no isto, 300 na dvěště. Dalším zpestřením byla ukázka v podání mažoretek se souboru Úsměch z Tvorkova. Úsměch z Tvorkova, to je špičkový taneční soubor, který skutečně pod vedením paní Ilony Svěrček dosáhl různých ocenění, nejenom ve své domovině, ale vystupuje v Radce, v Maďarsku, vystupoval na Evropě, na evropských soutěžích, kde získal titul mistra Evropy. Ty holky a ta práce paní Ilony Svěrček je o tom, že pracuje se širokým kolektivem dlouhodobě a dnes jsme mohli vidět, že jejich vystoupení bylo perfektní a skutečně musím říct, že zaujala. Pozvání však přijal také hudebník a bavič Pepa Melecký. Vše se konalo pod taktovkou kulturní komise obce. Si myslím, že u nás je hodně kulturních akcí, které se zapsají do podvědomí nejenom našich občanů, ale široké veřejnosti. A zatím vším je třeba vidět lidi. A to především ty, kteří nejsou vidět na tom pódiu, ale kteří odvedou tu černou práci za kulisy a přípravě. A to jsou členové těch kulturní komise. A jim je třeba poděkovat, proto ta kutička dnes, kterou jsme předávali jako takové malé ocenění té jejich činnosti. Seniorům se přeje to, co bych přál všem, aby dlouhá léta plném zdraví, šťastní, obklopení svými blížními byli co nejdelší dobu mezi námi. Z Hati Markéta Aníková.